To je ono, hoši, to je ono. Tady to moc takový lidi nemají okrašku. Ty vole. Tohle ta stará část. A jo, vole, to je ono. Jo, počkej. Víš, kde je takové dveří? Pustí. Ale tady někdo spí normálně, děkuji. Jo. Nějaká kopelka. Wow. A tě zrovna tady vidím. To je smrad zas, ty vole. Tak bych už tady baterku zbyl, já už třeba nejdi, ty vole, to je hezký. Tak mám jako to dral tady. Jo, no. Wow. Tak za chvíli spadne. Jsou díry normálně. Všude. Radši jde na klíč. Tady je nebezpečný. Cože? Hej, dám se. Hej, byl hajzl. Ty vole, já nevím, jako jestli... Jo? Když tam byli, tak to jde. Jestli to praskou, píťo. Ty vole, bez to doufní byli. A tady je vidět ten komín. We'll be right back.
Thank you.
Ale je to divný, jo. Kapky tady ještě povýšení, ty háky. To jo. Hej, tady mohli dělat i oběti, vole, normálně. Třeba pálit tady v tom, víš co. To je divný, vole. Oh, yeah.